Tak jsme zpátky, mý závisláci a závislačky. Dneska budeme procházet dalším dílem od vydavatele Ubisoft hrou, superhrou Assassin's Creed Black Flag. Právě se budeme pokoušet dostat do věhlasné pevnosti na Havaně a rozjedeme tento play. Aha. Musíme se ještě podívat předtím, než začneme, tak se musíme podívat, co máme udělat. Najměte taneční, abyste odvedli pozornost stráží, nepouštějte se do žádného souboje. No, s tím soubojem se nejsem jistý, protože já mám souboje rád. Takže... Tady máme vchod. Nejsem si jistý, jestli mi zrovna tenhle ten použijem. Ale potřebujeme odlákat stráže a tady žádný nejsou. Takže my si vezmeme porkyně v tanci. Zacvakáme. A pojďte holčiny. Jdeme. Tak. Odvez pozornost, holky. Práce. Ještě ukázat své krásné vnady. Těmto mužům ve zbroji. Neboli ve zbrani. Je, por favor. Oh, por favor. A ty jako co tady? Máme tady ještě někde nějaký jiný tanečnice. Nebo hele, on jde pryč. Hop. OK. Ne, nic nevidíš. Tady nikdo není. Vidíš? A už jsem pryč. Oh yeah. A jako, jak se nemám pouštět do boje, když se chci dostat tady dovnitř? Zapeklitá to otázka. Myslíte, že když ho omráčím, tak to bude jako, že se pouštím do boje? Myslíte si, že když ho omráčím, že to bude pouštění se do boje? Co? Uvidíme. Mráče, jož on je tady ještě jeden. Láš si ze mě bo. Pojď, písk. No pojď, kamaráde, no. Něco tam je, to je ale zajímavý. To je zajímavý, co pak se to tam asi děje? Nic, to jsem jenom já. Kenway. Námořník. A ničitel palub. Zatím teda ne, zatím ty paluby neníčím, ale všechno přijde. Tak, pěkně, to je horloze s ten Kenway. Ještě není asasinem a už to umí. Kamaráde, ale, no, tak lezu. Teď nevím, jestli vylíst tudy. To nebude úplně dobrý nápad. Páč, tady všude okolo budou stráže. A když se nemáme pouštět do boje, to asi nebudeme riskovat. Zkusíme teď jinudy. Tak, Envy. No. Hop. To tu dma. Stráže nikde. OK. Truhlička připravená. Přímo pro mě. Tak. To tady ty sudy, to asi nebude, abych les nahoru. Dobře. Hop. Nemáme světlušku. A tudy. To tudy. Vylezeme tudy. Ta. Kamaráde, pojď blíž. Nechtěl bych. Pinkej, ne! Já nechci do boje! Já tu nejsem! Nikdo tu není! Chovej se! Kámo, brácho, běž! Ne, nikdo tady není! Běž, ti říkám!
Ztrácí pomalu svoji jistotu. Kdyby už? To? No jo, jdeme tam. Náš loot! Cukr. No, vem ho. Hej, vem ten cukr. Ten bude zklamaný, ten bude tak zklamaný, ten pán. Ne, nikdo tam není. Nikdo tam není. Nikdo tam není. Tak. A jsme saved. A bez boje, aspoň doufám teda, že to uspání znamená, že jsem to dal bez boje. Můžeme jen doufat, kam lezeš, Kenway? Božinku, běž ale. No tak, tak si ještě zaplavem. Kenway jako správný mořský vlk miluje tu slanou vodu. Tak. Splněno. Ale kamaráde, cukr. Nevím, jak bych ten cukr o tom teď odnes bez boje. Oh, it's no great loss. I've got plenty of cargo here to make a profit on my trip. Will you stay here long? For a few weeks, yes. Then back to Barbados to the tedium of domesticity. Don't settle for tedium. Sail for Nassau. Live life as you see fit. Haven't I heard that Nassau is crawling with pirates? Seems a very tawdry place. Not tawdry, liberated. Oh, God. That would be an adventure. But no, no, I'm a husband and a father. I have responsibilities. Life can't be all pleasure and distraction, Duncan. Hey, our bonnet. The name's Edward, in truth. Duncan's only a handle. Ah. Secret name for your secret meeting with the governor. The governor, right. I think I've kept him waiting long enough. Yes. Fungovalo to. Takže jo, takže uspávání, aniž by si mě někdo všimnul, znamená, že jsme se nepustili do boje. Takže jsme absolutně... Kam jdeš, Kenway? Tak, máme tu nějaký jiný biznis ještě. Hej, ale dost, přestaň skákat, ty vole, po těch studech. A nějaký kurýr. Toho máme asi chytnout. Pojď sem, kámo, brach. Hej! Já ti dám pirát. Pojď sem. Vole, jak dokáže obyčejný kurýr skákat po střechách, ty vole. Kdyby to řekl? A mám tě. Tak, díky za loot. No. Co máme dál? Tamhle máme vykřičník, tak poběžíme pro vykřičník. Musíme se co nejrychleji dostat k těm lodím a potřebujeme si vytunit naší kavku. Takže teď nebudeme moc zastavovat v příběhu a pojedeme ten příběh do té doby, dokud nedostaneme naší výbornou lodičku. Která za začátku není tak úplně výborná. Rozjedeme taky náš velebný master business. Rozesílání konvojů po celé planetě. Nebo možná po Karibiku jenom, teď nevím, jestli to je. A myslím, že tam jsou lodě, které odesíláte až do Ameriky, takže... Ale hovno, kámo, hovno. Nic nebude, spinkej, dobrou noc.
Jo. Ty vole, to bylo nebezpečný. Jo, my jdeme už do rezidence. Jdeme do rezidence. Buenos dias. Mr. Duncan Walpole of England to see the governor. I believe he is expecting me. Sí, señor Walpole. Entre, por favor. No, nejsem si jistý, jestli čeká zrovna nás, ale někoho čeká. Budeme. ¿Cómo lo llamabas? ¿Asesino? Sí, Duncan Walpole. Debería haber llegado hace muchos días. No me gusta que los extranjeros se paseen por nuestra ciudad. No me fío de ellos. Cállate. El gobernador tiene invitados. Todos franceses e ingleses. Pravne. Un hombre rudo. Le suponía un aspecto más respetable. Llévame ese en alta mar. Sé indulgente con él. Přesně tak, strávil jsem na moři. Proto nevypadám jako Duncan. A vypadám jako úplně někdo jiný. A teď se budeme modlit, že nás nepoznají. Oh! Good morning, sir. Would I be correct in thinking you are Duncan Walpole? I am indeed. I thought as much. Woods Rogers. A pleasure. The same. I must say, my wife has a terrible eye for description. I'm sorry? My wife. You met her some years ago at the Percy's Masquerade Ball. Ah, quite. She called you devilishly handsome. Obviously a lie to stoke my jealousy. Julianne, our guest of honor has arrived, Mr. Duncan Walpole. Ah. Julianne Ducasse. I hope your conversion to our order is an honest one. I have no love for assassins, but even less for liars. I have not come to disappoint. Up for a bit of sport, Duncan? The old man isn't ready just yet. Okay. You've got my two best pairs of matched pistols, Duncan, so handle them with care. If I had eight, I'd treat each as my own son. Pull off a few shots if you like, get a feel for it. I once fought beside a man who carried nine on his person. He was a boom in battle, but hindered his ability to swim, sadly. Jasně, vystřelíte pomocí levýho tlačítka. Tak. Musíme se postavit tak, aby jsme viděli na všechny cíle. I should kick, yes? I long for the day where one firearm carries four bullets, and not the opposite. Zisknutím F vystřelíte pistolí na vyznačený cíl. I have a friend in England you may like to meet. Magnifique. OK. Přebij, Kenway, přebij. A asi se pustíme do toho jejich turné. All right. Here's a simple challenge. Try to strike every target before this hourglass empties. Remember, hit every target within the allotted time. No, přebij to. Dělej, musím. Jak to mám všechno trefit, když to tamhle ten vzadu. A to na poprvé nepovedlo. Tak to je jedno, ještě jednou. Repete. Repete jako, tohle to ne jako, takhle by to nešlo. Alright. Here's a simple challenge. Je to jednoduchá challenge, já vím. Jeden, dva, tři. Hit every target within the allotted time. Dělej! Yes!
easy. Jo. Jdeme dál. Duncan, where are your wrist blades? I've never seen an assassin so ill-equipped. Ah, damaged, sadly, beyond all repair. Have your choice. Where did you find all these? I did not find them. I took them. These are souvenirs. Takže mi chce říct, že to vyhodil, protože to bylo rozbitý, jo. Two blades, as is the custom, we? Custom, aye. Duncan, will you indulge us with a demonstration of your techniques? Samozřejmě. We must. We put together a training course in anticipation of your arrival. It would be a shame to leave here without seeing you in action. Yes, of course. Well, I mean, if there is time, I would gladly, show you what I know. Here. You see? Situations well suited to your skills. Have a go. A blade in a crowd is always the simplest. Nothing grandiose. Just quick and clean. Takže. Máme tu několik věcí. Jo, dokonče to Rogersovou výzvu, tam ještě není nic. Show us another technique. Ukažte nám další techniku. Není problém. Genius to use bales of hay for cover, don't you think? Easy. God, that's the spirit. Secrecy. The advantage of surprise. Proč běhá, proč běháš takhle retardovaně? Že běháš takhle retardovaně. Jo. Zabití se dají provádět i při splývání s davem. Jo, takhle. Mám to udělat bez plynutí. Easy. God blind me, that's a clever trick. Tak. Your aerial kills have a poetic beauty, despite their conspicuous quality. Would you show us? Takže mám plhání vám možně provádět vzdušná, jasně, teď vzdušný zabití, není problém. Pěkně do krku. Magnifik. Magnifik. Samozřejmě. Mon dieu, such a powerful strike. Jo, nevím, dokážu i lepší. Dokážu i lepší. Ale to taky jednoduchýho. The assassins have trained you well, Duncan. You chose a perfect time to leave them behind. At great risk, I imagine. Betraying the assassins is never good for one's health. Well, neither is drinking liquor, but I am drawn to its dangers all the same. And what is your business here, sir? Are you an associate of the governor's, or a pending acquaintance like myself? Guns, blades, cannons, grenados. Anything that may kill a man, I am happy to provide. A smuggler of sorts. And how is your wife these days, Captain Rogers? Is she, here? In Havana. I trust she's well, but I wouldn't know. I've been in Madagascar some 14 months hunting pirates. It took some work to dislodge the criminals there, but we managed it. In future, I hope to use these same tactics throughout the West Indies. And how did you deal with their kind? Very simply. Most pirates are as ignorant as apes. I merely offered them a choice. Take a pardon and return to England, penniless, but free men. Or be hanged by the neck until dead. Oh. I imagine Nassar would be your next target. Very astute, Duncan, indeed. Best of luck with that. Grandmaster Torres! Mr. Duncan Walpole has arrived.
See. You were expected 1 week ago. Apologies, Governor. My ship was set upon by pirates. We were scuttled. I arrived only yesterday. Unfortunate. Forgive my caution, but were you able to salvage from these pirates the items you promised me? Yes, sir, I was. Increíble. The assassins have more resources than I had imagined, but not nearly enough to deter us. It is a pleasure to meet you at last, Duncan. You are most welcome. Come, gentlemen. We have much to discuss. A probrat? Musíme to hodně probrat. Nějaký nájemný vraždy? Convened at last, and in such continental company. England, France, Spain, citizens of sad and corrupted empires. But you are Templars now. The secret and true legislatures of the world. Please, hold out your hands. Mark and remember our purpose. To guide all wayward souls till they've reached a quiet road. To guide all wayward desire till impassioned hearts are cooled. To guide all wayward minds to safe and sober thought. By the Father of Understanding's light, let our work now begin. Nah. Decades ago, the Council entrusted me with the task of locating in these West Indies a forgotten place our precursors once called the Observatory. See here. Look upon these images and commit them to memory. They tell a very old and important story. For 2 decades now, I have endeavored to locate this observatory, a place rumored to contain a tool of incredible utility and power. It houses a kind of armillary sphere, if you like. A device that would grant us the power to locate and monitor every man and woman on Earth, whatever mm-hmm. their location. Mm-hmm. Only imagine what it would mean to have such a power. With this device, there would be no secrets among men. No. No lies, no trickery. Only justice, pure justice. A taky žádná svoboda. The observatory's promise, and we must take it for our own. Do we know its whereabouts? Ne. We will soon. For in custody is the one man who does, a man named Roberts, once called a sage. It has been 45 years since anyone has seen a true sage. Can you be sure this one is authentic? We are confident he is. The assassins will come for him. Indeed they will, but thanks to Duncan and the information he has delivered, the assassins won't be a problem for much longer. All will be made clear tomorrow, gentlemen, when you meet the sage for yourselves. Until then, let us drink. Let us find the observatory together, for with its power, kings will fall. Clergy will cower, and the hearts and minds of the world will be ours. Splněno, tak jsme se připili na tu parádičku a jaký ten mudrc tam je, který ho chceme vyslechnout. Rest well, Duncan. Tomorrow the treasure fleet arrives, and with it, your reward. After which we will discuss further schemes. I look forward to it. Excelente. Okay. Meet me down at the docks first thing tomorrow morning. Okay. Tak. Mudrce. Governor Torres requests your presence at the docks near the Castillo. First thing tomorrow morning. Ajo, to jsem děl. Tak. Budeme muset vyslechnout mudrce. 500, 5 kilčo za takovou easy business, pokradený všechny templáři. Pěkně jsem si namastil kapsičku na této akcičce. Tak, jdeme si dělat rozhlednu, protože rozhledny jsou nutný.
My jsme věděli, co na té mapě vůbec je. A hlavně už jenom pro ten libovej jump dolů. Děláš, Kenway, zas mě neposloucháš. Synchronizace. Tak. No ale co budeme dělat teď? Budeme hnedka zase pokračovat. Asi jo. Asi budeme pokračovat hned. Vraždy a takové věci, to když tak uděláme v jednom, v nějakém jednom díle, kde budu dělat jenom vraždy a různý nájemný řešeníčka pro paničky, kdy jejich neslušný manžel je podvádí s nějakým darebákem. Ale momentálně asi ještě máme chvilku čas, tak se rychle vrhnem na ten poslední úkol, co tady máme. Teď osvobozovat piráty nepotřebuju. Ještě nemám svoji flotilu. Je ta truhla? Tady je truhlička. Tink tink. Kol díky do mé kapsičky. A honem rychle na ty doky. Vezmeme to po střechách, to bude nejrychlejší. Takže, proč jinak bych hrál Assassina, než abych mohl běhat po střechách, že? Ale nelez do toho listí. Signori, tam volej vzadu někde. Oli, signori. Tak. Tady nám ulítne song. A nebo ho chytnem, počkej, možná ho chytnem. Pojď. Hop, Kenway, skákej. Pryč. Je pryč, už nestíháme. A nebo jo, tak stíháme. Každopádně tyve, kde jsou ty doky? Neříkej, že to je až úplně někde v hajzlíku. Myslím, že to jsou popěvky námořní. Že to vlastně chytáte ty popěvky, které oni potom, ty námořníci, zpívají na těch lodích. Myslím, že jo. Tak pojď. Hele, rychle do těch doků. Duncan, over here. Jdem na to. Good morning, Duncan. Just over here. Good morning. Hello, Edward. Neříkej mi Edwarde, blbečku, jsem Duncan. I found a man to purchase my remaining sugar. Quite a coup, I must say. He just called you Edward. Oh, that's the merchant who sailed me here. Já ho zabiju. Out of caution, I gave him a false name. Ah, well done. Chyba, dobře. We'll catch up on it later. Dobře se z toho vykecal. A ty máš kliku. This way. Here he is. A man both Templars and Assassins have sought for over a decade. I am told your surname is Roberts. Is this so? You recognize this, I think. According to old tales, the blood of a sage is required to enter the observatory. We have the key. Now we need only its location. Perhaps Mr. Roberts will be eager to provide it. Transfer him to my residence. Tak. Such a fuss over one man. Is the observatory really such a grand prize? See, sin duda. The observatory was a tool built by the precursor race. Its worth is without measure. Precursor race? I see. One of your early letters mentioned a desire to kill the Mayan mentor, Atabai. Were you able to carry out this contract before coming? Oni jsou úplně slepí. I was not. Vy jste to nevěděli? Too many. Tam někdo zařval. A pity. But the maps you delivered with the blood. Hej, tam běžel asasín. Oni jsou slepí. That's the idea. I don't like this route, Torres. We're exposed. Something is wrong. Jste blbí? Vy jste je neviděli? I feel it too.
Do not let them get their hands on the sage, at whatever cost. Nebaví to, že jste moc na očích a že to je nebezpečný. Assassins! Above! They're on the rooftops! Okay, musíme získat tady... Pojď rychle, musíme... Skákej ale, Kenway! Watch the streets and alleys. They could be anywhere. Ježišmarja, čo? Jeden dole! Ježiš, on to nemá nabitý! Střílej! Protect the sage! Já mám jenom jednu, proto to nemá nabitý. Ježíš Maria. Jedu, Kenway, jedu. Musíme ho bránit. Bacha! Záda! Hajzlové, jedny. Ty krávo. Stop him! Stop it! Pak pojď. Tak, strašte mudrce na zem ze zhora. Ze zhora? A mu skočit na palici, jo? A jak to mám udělat, když je na střeše? Hang back and make this easy on both of us, mate. Jo, zastav se. Stop or I'll kneecap you. Lej, lezu. Pojď, pojď. To stíháme. Ježíš, Kenway. No, tak to nevím. Toho už asi ze zhora netrefím. Helej, lezu. Jedu na ty nohy. Kde je ten mudrc? Co tam děláš? Lez nahoru. No, a je to, vole. A je to vajzlu. Repete. Ježišmarja. To se nepovedlo. To se nepovedlo. To vystříhnem. To vystříhnem. You're a nimble one, I'll give you that. Oh shit. Pojď. Dva, jestli bych neměl vybrat třeba jinou trasu, než běží von. Hang back and make this easy on both of us, mate. No, aby bylo lepší běžet úplně jinou trasou a nadběhnout mu. Stop or I'll kneecap you. Pojď, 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 pojď. Skoč mu na hlavu. Jo, prkínka, Kenway. Jo, jasně, tam zrovna potřebuju. To bylo kousek. To bylo kousek. Pojď rychle na střechu. Rychle na střechu. Utíká nám. Mhm, pěkně no, hezky pěkně. Hezky pěkně.
Znova. Tentokrát mu pořádně nadběhnu. You're a nimble one, I'll give you that. Vezmu to hezky tudy. Tak. On je furt ještě za náma. Niño tonto. Por eso tus manos son tan insensibles? Hang back and make this easy on both of us, mate. To blbneš. A mám ho. Well done, lapdog. Quiet. We'll see him to the prisons, Grandmaster. Double the watch. Well, I'll be buggered. What an active day we've had, gents. See, he's set on all sides by our enemies. We must be more cautious. I do wish I could remain to see our drama done, but I must avail myself of these winds and sail for England. By all means, Captain, speed and fortune to you. With luck, I'll return myself a governor. And with my idiot king's blessing, no less. Adios. As for you, Mr. Walpole, I consider this the first payment in a long-term investment. Gracias. Obliged. I would like you to be present for the interrogation tomorrow. Call around noon. Yes, sir. Okay. Výslech, ten já zvládám dokonale. Já mu vezmu palec u nohy a tak mu ho zakroutím, že řekne i to, co neví. Haha! Tak, OK. Mudrc srazena ze Zezora. Použít pistoli v boji. Saved. OK. No. A tady se s váma asi pro dnešek rozloučím. A máme víc jak půl hodinku za sebou. No a tudíž moji věrní závisláci a závislačky, bye bye a uvidíme se zítra.